Dobré ráno, rád bych vás přivítal u 6. živého online vysílání realitní společnosti Keller Williams. A dnešní téma jsem nazval výjimečné realitní výkony díky jedné jediné věci. Jsem rád, že se dneska díváte, že jste si udělali čas. Doufám, že se máte dobře, že se vám daří, že váš biznis i přes ten aktuální stav, který panuje, takže nějak stále ještě funguje. V ideálním případě ještě lepší, protože se vám ozývají tak jako mě lidé, kteří chtějí prodat nemovitosti. A já doufám, že je teda u vás všechno v pořádku. A pojďme se teda po hlavě pustit do toho dnešního školení, který je inspirovaný touhletou knihou. The One Thing, v českým překladu jediná věc. Četli jste někdo tuhletu knížku? Budu zase rád, když to dnešní vysílání bude interaktivní. Nebojte se psát komentáře. Pokud máte na mě nějakou otázku nebo budete mít v průběhu jakoukoliv otázku, neváhejte mi napsat do komentářů, pokusím se v rámci toho vysílání, popřípadně bezprostředně po vysílání vám na vaše otázky odpovědět. Pokud jste tuhletu knížku nečetli, věřím, že vám tahleta přednáška, která je zaměřená na osobní produktivitu a efektivitu práce, pomůže. A pokud jste tuhletu knížku četli, tak to berte jako soupis těch nejzajímavějších bodů, těch nejzajímavějších kapitol právě z této knížky a k tomu se budu snažit přidat nějaký můj osobní pohled, pohled Martina Tesárka, pohled realitního makléře z praxí od roku 2010. Tahle ta knížka byla vydaná v roce 2012, napsali Gary Keller a Jay Papasan. A Gary Keller je vlastně jeden ze spoluzakladatelů naší realitní společnosti Keller Williams Realty. A jak jsem říkal, ta knížka je zaměřená hodně na produktivitu, na to, jak pracovat a jak žít efektivněji. A já jsem tu knížku četl poprvé minulý rok. A zaujala mě hlavně proto, že strašně moc principů, které jsou v té knížce psané, strašně moc rad, návodů a tipů, jak být efektivnější, jak dosahovat větších, ať už podnikatelských nebo životních výkonů, jsem já už vlastně dávno praktikoval. Takže byl jsem rád, že jsem se mohl dozvědět, že funguju a že pracuji jako úspěšný člověk. Takže to bylo pro mě jakýsi uvědomění díky této knize. Ale bylo tam samozřejmě strašně moc věcí, které jsem nevěděl, popřípadě, které jsem věděl, ale nedělal jsem je v životě. Jedna věc je něco vědět, znát, mít ty informace, a druhá věc, a tam to selhává nejčastěji, je ty věci dělat. Už od začátku Gary Keller radí, že bychom měli minimalizovat množství věcí, které ve svém životě nebo podnikání děláme. On vlastně začíná otázkou a ptá se, jestli jsme někdy přemýšleli o tom, proč někteří lidé dokážou udělat o tolik víc než jiní, když jejich den je vlastně stejně dlouhý. Jak to, že někteří lidé dokáží udělat o tolik víc než ostatní, když den má 24 hodin? A je potřeba si uvědomit, že mimořádné výsledky jsou ovlivněny tím, jak úzce se dokážete zaměřit na jednu jedinou věc. Klíčem úspěchu podle Garyho je minimalizace. Ale bohužel většina lidí uvažuje přesně obráceně. Většina lidí a podnikatelů a určitě i realitních makléřů se snaží toho v rámci jedné hodiny nebo jednoho dne nebo jednoho roku stihnout co nejvíc. A vlastně místo, aby se fokusovali na jednu jedinou věc, na které opravdu nejvíc záleží a která doveze k těm nejlepším výsledkům, tak rozprostírají svoje úsilí, svou energii do více věcí a díky tomu nejsou v ničem výjimeční, nevynikají, ale jsou ve všech těch oblastech, které dělají, průměrní. A Gary říká, že jestliže chcete mít absolutně největší naději uspět v čemkoliv, váš přístup by měl být vždy stejný, a to minimalistický. Mimořádné výsledky jsou totiž přímo ovlivněny tím, jak úzce se dokážeme zaměřit na jednu jedinou věc. Každý den máme určitý množství času a energie. To je konstantní. A když se věnujeme mnoho věcem, tak žádnou neuděláme pořádně.
Abych to dal do nějakého příměru, zkuste si vybavit profesionálního sportovce, který se v jeden okamžik pokouší dělat jeden sport a i druhý sport. Potažmo v jednom sportu dvě disciplíny. Určitě vás teďka napadla Ester Ledecká, to je taková výjimka, která potvrzuje pravidlo, ale mě, když jsem dělal atletiku, tak se mě každý ptal, a jaký děláš disciplíny? A já říkal, já běhám překážky. A všichni, a proč neděláš toho víc? Proč neděláš ještě tohle? Proč neděláš ještě tohle? Je to o tom, že jsem se každý den fokusoval na jednu jedinou věc a v té jsem se snažil neustále se posouvat a zdokonalovat. Každý den jsem se snažil být o kousek lepší, než jsem byl včera. A to je ten minimalistický přístup. To je ten přístup toho vrcholového sportovce, potažmo vrcholového podnikatele a úspěšného člověka. Minimalismus, zaměření se na jednu jedinou věc a, jak říká Stephen Covey, takzvaný broušení diamantu. Když už máte ten diamant, tak se ho snažte vybrousit a udělat z toho ten nejkrásnější, nejlepší diamant na celém světě. Líbí se mi tento citát. Buďte jako poštovní známka. Držte se jediné věci, dokud se nedostanete k cíli. Buďte jako poštovní známka. Držte se jedné jediné věci, dokud se nedostanete k cíli. Slyšeli jste někdo o dominovém efektu? Pokud jste neslyšeli o dominovém efektu, představte si kostky domina, které jsou poskládané v řadě takhle za sebou. Určitě víte, že když je poskládáte s určitým rozestupem a shodíte první kostku, tak domino začne postupně padat a vytvoří se takzvaná jako řetězová reakce. Každý ten dominový efekt začíná tou první kostkou. Tím, že musíte vynaložit nějakou energii, nějaký úsilí a jednoduchým postrčením poté můžete spustit řetězovou reakci a dominový efekt. A každá velká věc, podle Garyho, začíná jako padající kostka domina. To je asi jasný, to asi nemusíme dál vysvětlovat. Nicméně v roce 1983 fyzik Lorne Whitehead zjistil nebo přišel na to, že ty kostky domina, každá kostka domina má určitou energii, když padá. A každá jediná kostka domina je schopná svou energií shodit další kostku domina, která má o 50% větší váhu. A pak to jde takhle geometrickou řadou. A zkuste si představit, a to tam vlastně k tomu i Gary navádá, zkuste si představit, že každý váš životní cíl, každý váš úkol, každá vaše denní aktivita začíná jako ta malá první kostka domina. A pokud pracujete na správných věcech a pokud na těch věcech pracujete aktivně, tak docílíte takzvaného dominového efektu a ty vaše činnosti, to vaše podnikání, ten váš život, ty vaše cíle můžou pak vypadat zhruba takto. Pojďte se mnou podívat na tohleto instruktážní video. Everybody knows about playing with dominoes. But what you may not know is that a domino can knock over another domino, which is about 1.5 times larger. So what I have here is a chain of dominoes. Each one is 1.5 times larger than the previous one. And the smallest domino is about 5 millimeters high and 1 millimeter thick. And I will carefully place it. And there are 13 dominoes. And the largest domino, it weighs about 100 pounds and is more than a meter tall. Ready? Boom. That was 13 dominoes. If I had 29 dominoes, the last domino would be as tall as the Empire State Building. Here we go. Mm-hmm.
What's the physics going on here? Well, every time you stand up a domino, you lift it against gravity. And that stores some of gravitational potential energy in the domino. And you only have to put in a little bit of push to get it to that tipping point. And then you get all that energy back again when it falls over. And that's more than enough energy to knock over the next domino, which releases even more energy. So it turns out the amplification in this series of 13 dominoes is about 2 billion. So we put in a little tiny bit of energy at the beginning, and we get 2 billion times as much out at the end. But of course, we put all that energy in by lifting these dominoes and standing them up again. So that's a kind of chain reaction. You trigger it, and more energy comes out, and more energy is released each step. Já myslím, že jako názorný příklad to stačí. Vemte si, že každá vaše aktivita odteď, každá vaše denní aktivita, na které pracujete, by byla jako ty malé kostky domina. Začnete s maličkou kostičkou, která má 5 mm, a pokud se nepletu, tak už osmá kostka, to byl ten obrovský kvádr. Když se vrátím ještě naspátek, tak 29. domino by bylo už tak velký jako Empire State Building. A je to o tom, že byste měli podle Garyho pracovat na těch jako správných věcech a snažit se ve svém podnikání ty věci nabalovat a snažit se vytvořit takový řetěz, takový dominový efekt, kdy každá další činnost díky vlastně té energii, která jde od té první malé kostky, je o 50% větší než ta předchozí. A já bych to rád ukázal na mým příkladu, už jsem ho několikrát ukazoval. Dnes natáčím live videa, už je to pro mě jakási součást mýho podnikání. Nemám z toho strach, jak jsem měl na začátku. Věřím, že jsem v prezentaci lepší, než jsem byl v minulosti. Ale moje začátky byly takový. Tohle byla ta moje první malá kostka domina. Tohle byl můj nějaký začátek. Nějak jsem musel začít. Věděl jsem, že tohle je ta správná věc, tohle je ta jediná věc, na které bych měl v ten daný okamžik pracovat. Věděl jsem, že se chci naučit točit ať už vzdělávací videa nebo video prohlídky. Zkrátka naučit se prezentovat před kamerou. A tohle byla malá kostka domina a postupně se na to nabalovaly větší kostky a lepší videa. Podívejte se prosím na první realitní video z roku 2012. Sárek a chci vás přivítat u mého prvního realitního videoblogu na realitní téma. Dneska jsem u Vily Tugendhat v Brně a rád bych vám tady na tomhle příkladě ukázal, jaký je rozdíl mezi odhadní a tržní cenou nemovitosti. Tak za prvé, kdyby jsem dneska přišel odhadce a měl odhadnout odhadní cenu pro banku nebo pro finanční úřad, určitě, co by ho zajímalo, by byly metry čtvereční, bylo by to, v jakém roce se tato vila postavila, byla by to také nějaká rekonstrukce, vůbec jaký byly použitý stavební materiály, jaký technologie. Na druhou stranu, kdybychom chtěli tuhle vilu prodávat, kdybychom byli majitelé, to, co by nás zajímalo pro určení té tržní ceny, by ani nebyly jak ty stavební prvky, ale spíš to, jaká ta vila má historii. Určitě by to bylo to, že ji postavil slavný architekt Ludvík Mies van der Rohe. Bylo by to také to, že tahle vila je jednou z památek UNESCO. Určitě by to bylo také to, že v této vile byla podepsána dohoda, na základě které se rozdělila Československá socialistická republika a vznikla následně Česká a Slovenská republika. Tohle by byly ty aspekty, které by lidi zajímaly a bylo by to určitě taky to, proč by ta cena nemovitosti byla určitě jiná než ta odhadní. Možná ještě jedna věc na závěr, kdyby tahle vila stála třeba v Praze nebo někde na jiné vesnici, určitě ta cena té nemovitosti by byla taky jiná. Takže pokud právě vy prodáváte nemovitost, určitě se neřiďte odhadní cenu nemovitosti, ale spíš zkuste brát ty aspekty, proč ta vaše nemovitost je zajímavá, proč by lidi měli koupit a to je asi tak všechno. Moje první video, moje první malá kostka domina z roku 2012, tohleto video nebylo nikdy zveřejněné, styděl jsem se za něj, nebylo to dokonalý, ale nějak jsem začal. Natočil jsem to tenkrát na iPhone 4 a bylo to v roce 2012. Před 8 lety jsem se začal snažit natáčet edukativní videa, které lidem pomůžou a nějak předají nějaké moje
know-how, který jsem už tenkrát jako makléř měl. Ale byla to ta malá první kostka, na základě které se začal spouštět nějaký dominový efekt a díky tomu, že jsem začal, tak se pak nabalovaly k tomu lepší a lepší výsledky, lepší a lepší videa, které mě přinesly mnoho zákazníků a mnoho vydělaných peněz. V roce 2014, to už jsem byl u té větší kostky domina, zdokonal jsem se, natočil jsem opět zase ještě v domácích podmínkách marketing pro makléře. Byl to první online vzdělávací kurz v České republice. Pokud znáte organizaci Chytrý makléř, tak Milionový makléř, tento vzdělávací kurz spatřil světlo světa až rok po tomto mým kurzu marketing pro makléře. A takhle nějak vypadaly ty videa z marketingu pro makléře. Dobrý den, makléři a makléřky, zdravím vás u druhého videa marketingu pro realitní makléře. Možná jste si doposud mysleli, že způsob získávání nemovitostí do portfolia je u všech makléřů tak nějak podobný. Buď aktivní navolávání monitoringu, nebo chcete-li, jak říkáme my makléři, volání na studené kontakty, nebo na základě doporučení od bývalých spokojených klientů. Kvalitou a zpracování lepší video, ale opět v domácích podmínkách. Takhle vypadalo moje natáčecí studio. Ale byl to ten řetězový efekt, který jsem tou první kostkou započal. Před pár týdny jsem dosáhl docela pro mě zajímavého milníku, kdy na tohleto živý školení, myslím, že to bylo třetí online živý školení, na téma osobní produktivita realitního makléře, tak na tohleto živý školení se v jeden okamžik dívalo více než 300 lidí. A to byl pro mě relativně jako velký úspěch. Když si uvědomím, že kdyby těchto 300 lidí bylo někde v jednom sále, tak už se bavíme o relativně jako větší realitní konferenci. No a vlastně v roce 2020 už jdu tak daleko s těmi videi, a že už mám vlastní natáčecí studio, který teďka zařizujeme. Mám k sobě vlastně Lenku, která už mi více než rok pomáhá natáčet perfektní videa, stříhat ty videa, dělat dobrý videoprohlídky, ale nějak to začalo. Já jsem si řekl, že musím nějak začít, že se musím nějak začít zdokonalovat ve videu, ve videoprezentaci, ve videomarketingu, a na to jsem se zaměřil. A teď možná, když vidíte moje videa, tak vám to přijde, že jsem profík, že mi to jde, že to mám zautomatizovaný, že mám k sobě asi tým lidí, ale opravdu jako nějak jsem začal. Byl to ten nějak začátek, byl to nějaký začátek, a stejně tak i vy můžete dosáhnout toho, čeho jsem dosáhnul já, a možná ještě rychleji. Protože uvědomte si, že ty věci se na sebe nabalují jako ty domina, tou geometrickou řadou. Pro ty z vás, kteří mě ještě neznáte, protože věřím, že u tohle vysílání je mnoho realitních makléřů nebo lidí, kteří by se chtěli stát realitními makléři, tak já bych se v rychlosti rád představil. Moje jméno je Martin Tesárek a já jsem v realitách začal v roce 2010 jako mladý kluk. Měl jsem vystudovanou fakultu tělesné výchovy a sportu. O realitách jsem nic nevěděl, o podnikání taky ne, o financích už vůbec ne, stavebnictví nic, právo nic. Prostě začal jsem nějak. Rozhodl jsem se, že budu realitní makléř. To jsou nějaké moje milníky a vidíte, jak ty věci se na sebe nabalují. Najednou už o dva roky později jsem byl nejlepším realitním makléřem v Hypocentru Modré pyramidy. V roce 2014 už jsem začal vzdělávat realitní makléře. O rok později jsem byl u developerského projektu u Zlatýho bránka. Koupili jsme s dvěma obchodními partnery celý činžovní dům v Praze, 16 bytových jednotek, rozprodali jsme ho, vydělali jsme nějaké peníze. O rok později už zakládám nebo spolu zakládám vlastní realitní společnost 2M Invest. Zakládám vlastní realitní společnost, respektive transformuju na společnost, která nese moje jméno. V roce 2019 jsem napsal dvě knížky, jednu o realitním investování, druhou o marketingu pro realitní makléře, a nyní v roce 2020 jsem tady jako Martin Tesárek, realitní makléř a regionální ředitel společnosti Keller Williams Czech Republic. Vypadá to, že už je to tady jako jednoduchý, ale opravdu byl to nějaký začátek a ty věci se na sebe přirozeně nabalují a rostou geometrickou řadou. Takže vaším cílem podle Garyho by mělo zaměřit se na tu jednu jedinou věc, na tu jednu maličkou kostku domina, na tu správnou věc, a snažit se vytvořit takzvaný dominový efekt.
Je potřeba si samozřejmě umět seřadit priority a najít mezi těmi všemi aktivitami a věcmi, které děláte, tu první kostku domina a prostě snažit se jí převrátit a pak už to půjde samo. Poslední věc k tomu dominovému efektu, když se podíváte na první kostku, která by byla vysoká jenom 5 cm a nabalovala se tou geometrickou řadou, tak už 18. kostka dokáže svalit další kostku, která by byla vysoká jak ve špize. 23. kostka už by dokázala svalit dominovou kostku, která by byla vysoká jako Eiffelova věž. Bavíme se o tom, že na začátku byla kostka, která měla 5 cm. A 31. kostka by byla vyšší než Mount Everest. Takže věřte mi, že úspěch se vytváří postupně jedním počinem za druhým. A vlastně tenhle ten efekt funguje i na referenčním biznesu. Já vždycky rád hrozně vyprávím příběh jisté paní, dejme tomu Novákové, kterou jsem navolal tenkrát v roce 2011 z monitoringu. Volání monitoringu a studeného volání mě nikdy nebavilo. Byla to činnost, kterou jsem v realitním podnikání nechtěl vykonávat, nešlo mi to, měl jsem k tomu odpor, ale věděl jsem, že to je vlastně ten nedílný začátek toho, jak se stát úspěšným realitním makléřem. Neboť byl jsem v Praze jako mladý kluk, který měl vystudovanou vysokou školu, ale můj okruh známých, moje sféra vlivu, byli kamarádi, kteří neřešili nákup ani prodej nemovitostí. A já jsem tedy věděl, že moje jediná možnost v roce 2010 je vrhnout se do toho po hlavě, vzít telefon a věnovat se tomu studenému volání a snažit se po telefonu lidi přesvědčit, že já jsem ten správný realitní makléř, kterýho si mají pozvat k sobě domů a který jim dokáže prodat jejich nemovitost rychle, bezpečně a za co nejvíc peněz. A tímhletím způsobem jsem kdysi navolal paní Valentovou, pronál jsem jí první její byt, líbily se jí moje služby, druhý byt, třetí byt, čtvrtý, pátý, šestý a těch bytů bylo asi 10. Teď už jsem teda zmínil to jméno, takže není to paní Nováková, ale paní Valentová, tak se toho budem držet. A od paní Valentové se nabalovaly úplně opravdu jako tím dominovým efektem další kontakty. Ona mě dostala do jednoho bytového družstva, kde jsem měl možnost prodávat půdní prostor. Z toho půdního prostoru se objevil nějaký pan, dejme tomu, Vychodil. Panovi Vychodilovi jsem, nejen, že jsem mu prodal ten daný půdní prostor, kde vzniklo asi 7 bytových jednotek, bylo to tenkrát na Šerobárově ulici, ale byl to zkušený developer a od tohle developera jsem pak měl k dispozici dalších asi 3 roky nějakých 40 bytů, který jsem prodával. Tady jsem se naučil, jak dělat tu developerskou práci a díky tomu jsem pak později mohl založit tu vlastní developerskou investiční společnost, protože jsem měl tyhle ty zkušenosti. Paní Valentová mě dostala ke svým rodinným známým, to byl nějaký pan třeba Beran a byla to zase nějaká paní Nováková a od těchto lidí se postupně nabaloval další referenční biznis a když bych to daleko dočísel, tak nebýt tady té paní Valentové, tak mám pocit, že bych za těch jako 10 let přišel možná nebo nevydělal, myslím, že se můžeme bavit jako řádově možná o jako 3-4 milionech korun, který jsem historicky na to se nabalili. A vemte si, opravdu představte si, že máte jako jednoho člověka, který vás někomu doporučí. Doporučí každému jednomu člověkovi. Máte tady dva lidi. Tyhle ty lidi vám zase někoho doporučí. Každý vás doporučí jednomu. Z těchto lidí zase se dostanete k nějakému doporučení. Postupně, někdy za týden, někdy za měsíc, někdy za rok. Proto je hrozně důležitý nějak začít vyvinout nějakou aktivitu a dostat se mezi ty lidi a říkat jim, že jste realitní makléř, který jim pomůže prodat jejich nemovitost. Protože tohleto je první level, tohleto je druhý level, tohleto je třetí level, dejme tomu třetí kostka domina a čtvrtý level. Ve čtvrté kostce domina už máte 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 lidí, kterým můžete prodávat nemovitosti. 8 lidí, kdyby vás zase doporučilo někomu dalšímu, tak máte zase násobný počet množství lidí. Takže je důležitý nějak začít,
a dostat se nějak mezi lidi, oslovovat je buď formou studeného volání, nebo oslovovat sféru svého vlivu, a nebo udělat takový marketing, takovou třeba Facebook reklamu, která přitáhne dostatečný počet lidí. A věřte mi, že pak to realitní podnikání po 2, 3, 4, 5, potažmo jako 10 letech, už není na akvizici vůbec náročný. Protože z těchto lidí, když vás každý jednou za rok, za 2 roky někomu doporučí, tak z toho máte tolik nemovitostí, že jste schopni si de facto vybírat. Gary Keller ukazuje to zaměření na jednu jedinou věc nebo na jeden jediný výrobek na několika světoznámých firmách, který i vy budete znát. Představte si společnost Nike, všichni známe. Tak společnost Nike se v podstatě zaměřila prakticky nebo fokusovala na výrobu obuvy. V roce 2009 víc než 54% jejich příjmu pocházelo právě z prodeje obuvy. V roce 2009 97% příjmů společnosti Google pocházelo z reklamy. Asi nebudete překvapeni, že největší příjem má společnost Starbucks z prodeje právě kávy. Mohli by dělat cokoliv jiného, mohli by začít prodávat i jídlo, mohli by se fokusovat i na jiné věci, ale oni se fokusovali na jednu jedinou věc a v té se snažili zdokonalit, dát tomu takový servis, takový zážitek, že ty lidi se tam neustále budou vracet a budou ochotni za to kafe zaplatit tady třeba 100 korun. Stejně tak je společnost Star Wars. Vlastně většina jejich příjmů pochází jak z filmů, ale paradoxní je, že dvojnásobek příjmů nepocházel z promítání filmů a z půjčování a skupování CDček, ale pocházel z prodeje reklamních předmětů, a to hraček. Oni se zaměřili na to, že k tomu Star Wars přidají nějaký produkt, nějaký merch, který si člověk bude moct koupit, a díky tomu vytvořili dvojnásobný počet příjmů, než měli pouze z těch filmů. Takže může existovat jen jedna nejdůležitější věc, ale mnoho věcí může být důležitých, ale jen jediná je nejdůležitější. Opravdu. A platí to i co se týká ta minimalizace a to fokusování na jednu jedinou věc, tak je to vlastně i v osobách. Když se podíváme, tak Gary píše ve své knížce, že nebýt Maxe Talmuda, tak by Albert Einstein nikdy nebyl tím Albertem Einsteinem, který ho známe. Protože tenhle ten člověk vlastně mladýho Alberta v mládí učil, každý týden za ním chodil a zasvěcoval ho do matematiky, filozofie a fyziky, a díky tomu Albert Einstein vyrostl a je z něho to, co, nebo bylo z něho to, co bylo, a přišel na to, na co přišel. Stejně tak i v Beatles se mluví o tom, že Beatles by nikdy nebyli Beatles, kdyby nebylo George Martina, který měl na starosti vlastně v nahrávacím studiu veškerý zvuk a veškerou postprodukci, a který vlastně těm surovým písničkám od Beatles dával ten tón a vůbec to, jak ty písničky vypadají teď. A podobný příměr je i ve sportu. Já taky vděčím vlastně za svůj výkon jednomu jedinému trenérovi atletickému, a možná to máte i vy tak ve vašem podnikání. Možná i ve vašem životě, ve vašem podnikání je jediný člověk, který vás v těch realitách dokázal nasměrovat, který vám nejvíc pomohl, kterýmu vděčíte za vše. Kdybyste si z těch všech lidí, který jste v realitách potkali, těch manažerů, nadřízených, kolegů, kolegyň, měli vybrat jednoho jediného, tak věřím, že i vy najdete jednu konkrétní osobu, které vděčíte za to, čím jste, a za ty výsledky, které teď aktuálně máte. Gary vlastně říká, že nikdo neuspěje sám, nikdo, ani v biznise, ani ve sportu, ani v osobním životě. Vždycky je to nějaká týmovost. Někdo vám pomůže, vy pomůžete mu, a v podstatě v tom týmu jste schopni vytvořit daleko lepší,
lepší výkon, než kdybyste se o to pokoušeli sami. Určitě je to i u nás. Já vždycky dostávám často otázku začínajících realitních makléřů. Já začnu v realitách, ale do toho budu dělat ještě něco jiného, tak abych měl z té jiné práce nějaký stálý příjem. Dejme tomu, že někdo je číšník a rozhodne se, že ve volném čase se stane realitním makléřem. Vemte si, že dejme tomu já. Začnu já v roce 2020 jako realitní makléř nebo profesionální fotbalista a věnuju tomu 8 hodin denně. A vedle mě začne třeba nějaký Kuba Novák a rozhodne se, že to bude dělat part-time, protože si 25-30 tisíc vydělá někde jinde a bude té práci věnovat 2 hodiny denně. Kdo si myslíte, že za rok bude úspěšnější makléř? Kdo vydělá víc peněz? Kdo bude mít víc informací? Kdo z nás bude mít víc referenčního biznisu? Na koho se víc budou obracet lidi? Opravdu ten úspěch je přímo uměrný vynaloženému času. Pokud se rozhodnete, že se té práci budete věnovat pouze 2 hodiny denně nebo o víkendu, tak vám bude trvat strašně dlouhou dobu, než v tom oboru uspějete. A je možný, než k tomu úspěchu vůbec dojdete, tak se rozhodnete, že ta práce není pro vás, že nemáte výsledky. Ale není to, že by ta práce byla špatná, že by ta profese byla špatná, že by v ní nebyly peníze, ale je to o tom, že vy jste se rozhodli, že svoje úsilí budete věnovat jedné práci i druhé práci. A oproti tomu člověk, který pracuje 8 hodin denně, potažmo 12 hodin denně, tak bude rychleji úspěšnější než ten, který tomu věnuje 2 hodiny. Když se Melinda a Bill Gatesovi rozhodovali, kam investují své peníze nebo do jakého oboru filantropie budou investovat své peníze, tak si položili otázku, ve které oblasti mají peníze největší účinek. Kde můžeme uzdravit nejvíc lidí, kde můžeme pomoct nejvíce lidem. A zjistili, že ta oblast je očkování, protože vakcíny můžou vyrábět levně a dostat je relativně levně k co nejvíc lidem a díky tomu, že ty lidi nebudou nemocní, nenakazí někoho dalšího, tak vlastně pomůžou nejvíc tomu světu. Takže prakticky 100% jejich aktivit a jejich jako vynaložených peněz do pomoci světu je právě do výroby a distribuce vakcín. Gary v knížce, v té první části knihy, ukazuje lži, které nás matou a svádí z pravé cesty. A já bych se na ty lži a na ty domněnky a na ty předsudky a na ty vlastně věci, které nejsou úplně tak pravdivý, rád zaměřil a rád bych vám je tady interpretoval. Líbí se mi tenhle ten citát, že do problému vás nedostane to, co nevíte, horší je to, co víte určitě, ale co je ve skutečnosti úplně jinak. A jedna z těch lží, které všichni věříme, kterou se všichni řídíme, je, že všechno je stejně důležitý. Máme 10 aktivit a máme pocit, že všechno je stejně důležitý a všechno má stejnou prioritu a všechno bychom měli udělat. Jenže věci, na kterých nejvíce záleží, by neměly záviset na věcech, na kterých záleží nejméně. A víte, mnoho úkolů k ničemu nevede. Kolikrát i velký seznamy úkolů vás nebo nás můžou tyranizovat těma triviálníma maličkostma, který se cítíme vlastně povinni udělat, protože je máme v tom našem úkolovníku, v tom checklistu. Většina schránek nám přetíká nedůležitými maily a ty maily předstírají, že mají vysokou důležitost. Někdo po nás něco chce a tvrdí, že tohle to musíme udělat, že tohle je nejdůležitější, rychle mi odpověz. Vyžaduje se po nás, že máme odpovídat na e-maily, na telefonáty, ideálně i hned. A samozřejmě existuje jako přehršel aplikací pro zapisování úkolů, ať už ve vašem počítači nebo v telefonu, ale nic z toho vám úplně jako neřekne, co z toho je důležitější. A věci, totiž, které jsou nejdůležitější, to řekl australský premiér, tak věci, které jsou nejdůležitější, nekřičí vždy nejhlasitěji. A
Já bych vám chtěl tady ukázat, že úspěšní lidi pracují jinak. Úspěšní lidi mají nadání vidět to podstatné. Úspěšní lidé udělají nejdříve to, co ostatní plánují udělat později a odkládají to, a možná se k tomu nikdy nedostanou. Úspěšný člověk tohle to udělá nejdřív. Rozdíl není v tom, co by ten úspěšný a neúspěšný chtěl, kam by směřovala jeho mysl, ale je to o tom, jak těm věcem je schopen přiřadit priority. Úspěšný člověk má podle Garyho o prioritách vždycky jasno. Pokud se seznam úkolů, já vám to ukážu na svém příkladu, pokud se seznam úkolů nechává v surovém stavu, jako jednoduchý přehled, může vás snadno svést cesty. Tak to vypadal můj seznam úkolů, můj to-do list, můj připomínkovník v roce 2018. A já jsem si do inboxu psal úplně všechno. Od toho, že mám někde podepsat smlouvu, že mám zaplatit nájem nebo za garáž, nebo Renda mě měl dát provizi za garáž, od toho, že mám někde něco nastavit, od toho, že mám někde něco koupit. Prostě byly tam věci, které souvisely jak s životem, s podnikáním, tak s mýma aktivitama, že si mám někde přeregistrovat doménu. Ale nedokázal jsem úplně určit, co z toho je nejdůležitější. A fungoval jsem tak, že jsem ten seznam úkolů plnil, bylo tam desítky, možná i stovky záznamů. Vidíte, jako možná stovky záznamů. A to moje vykonávání fungovalo tak, že jsem se rozhodl, co z toho chci udělat. A tu věc jsem udělal. Většinou ta, která mi byla sympatická, tam, kde jsem se jako nebál to udělat, nebo jsem to stihl velice rychle. Ale neměl jsem v tom nějaký systém. No a právě zapomněl jsem na to, jak jsem tady říkal, nebo jak jsem tady citoval, že věci, které jsou nejdůležitější, tak nekřičí vždy nejhlasitěji. A bohužel já jsem nedělal ty nejdůležitější věci. Prostě nedokázal jsem prioritizovat. A Gary říká, že úspěšní lidi mají o prioritách vždy jasno, že úspěšný člověk má nadání vidět to podstatný a proto je důležitý si místo seznamu úkolů vytvořit takzvaný seznam úspěchů, který se zaměřuje na ty mimořádné výsledky. Rozdíl mezi seznamem úkolů a seznamem úspěchů může být zřejmý z toho, že seznam úkolů je hrozně dlouhý. A seznam úspěchů, to můžou být 2-3 věci, které chcete ve vašem podnikání v rámci tohoto měsíce nebo tohoto roku docílit. A seznam úspěchů vytvoříte tak, že těm úkolům dáte priority. Že určíte, co je důležitý, co máte udělat hned, co je méně důležitý, co je nedůležitý, co můžete delegovat a co byste vůbec dělat neměli. Protože i říkat ne něčemu je vlastně umění. Pokud totiž všemu říkáte ano, tak pak vám nezbyde čas na ty důležité věci. A já využívám při tomhletom plánování a při té prioritizaci takzvaný Eisenhowerův princip. Je to princip, který vymyslel americký armádní generál a ten určitě ho znáte, ten se řadil jakýkoliv aktivity do 4 kvadrantů. 1, 2, 3, 4. První kvadrant jsou věci, které jsou důležité a naléhavé. Důležité a naléhavé. Tyto věci bychom v ideálním případě měli udělat i hned. Je to důležité a naléhavé. Jsou věci, které jsou důležité, ale jsou nenaléhavé. A ty zařadíme do kvadrantu číslo 2. To jsou věci, které musíme udělat, ale můžeme je naplánovat. Nemusíme je udělat teď. Stačí, když budou udělané třeba za 2 dny nebo 2 týdny. Pak jsou věci, které jsou nedůležitý a naléhavý. Je potřeba je udělat, ale nemají tak vysokou prioritu. Kvadrant 3 je to kvadrant, kde tyhle ty věci můžete někoho delegovat. Tohle jsou fakt ideální ty činnosti, které můžete na někoho přehodit, který může udělat někdo za vás. Levněji, rychleji, kvalitněji. No a pak poslední úkol je kvadrant číslo 4 a to jsou věci, které jsou nenaléhavý a nedůležitý. A tyhle ty věci si prakticky ani nemusíte psát do svého připomínkovníku, úkolovníku. Ty můžete rovnou zahodit. A nebo z toho připomínkovníku vzít a prostě vymazat to. Protože i vymazat věci, i zbavit se nějakých úkolů, které jsou nedůležitý a nenaléhavý, je umění. Protože vám zbyde čas na ty důležitý a naléhavý věci. A já jsem si vlastně v roce 2019 ten můj úkolovník, připomínkovník, nebo jak tomu říkáte, já tomu říkám inbox, změnil. A rovnou ty věci zadávám
do 4 kategorií. První kategorie je důležité, naléhavé. Druhá kategorie, třetí, čtvrtá. A já funguji tak, že když ke mně přijde nějaká povinnost, nějaký úkol, popřípadě když já sám sobě něco naplánuju, tak si ty věci rovnou dávám do těch kategorií. A vím, že jedničku bych měl udělat ideálně i hned. To jsou ty prioritní věci. To je ten mnohdy jako i ten seznam úspěchů, protože tam si vydáváte ty svoje cíle. Pokud máte nějaký cíl, že se stanete nejlepším realitním makléřem ve vaší realitní síti, k tomu vede nějaký množství peněz. Předpokládám, že víte, kolik si peněz vydělal minulý rok kolega, který se stal nejúspěšnějším makléřem, tak vy si ty věci dokážete naplánovat a víte, že prostě musíte prodat nemovitosti za provizi, dejme tomu 5 milionů korun. Abyste prodali nemovitost za 5 milionů korun, musíte každý měsíc udělat nějaký obrat. Abyste každý měsíc udělali nějaký obrat, tak musíte každý měsíc nabrat určitý počet nemovitostí. Pokud musíte nabrat určitý měsíc určitý počet nemovitostí, tak musíte navolat určitý počet kontaktů. A tady si můžete dávat ty vaše úkoly, které vás vedou k tomu vašemu životnímu nebo podnikatelskému úspěchu. Tohle to mi funguje, doporučuji i vám, naučte se věci prioritizovat a naučte se v tom vašem podnikání, ale nejenom podnikání, ale i životě, najít ty věci, které jsou opravdu, opravdu prioritní. Určitě narazíte na to, říkám to ze svých vlastních zkušeností, že najednou tam budete mít v té jedničce, budete mít 20 věcí, o kterých máte pocit, že jako hoří, že jsou ty důležitý. Ale váš čas a vaše energie je každý den omezená. A dostanete se určitě jednou do stavu, kdy prostě nezvládnete za den. Jako není to v lidských silách udělat 20 třeba věcí v té jedničce, v té kategorii důležité, naléhavé, a zároveň je to kategorie, kterou si úplně nedokážete představit, že dokážete jako delegovat. A k tomuhle já využívám princip, a o tom principu píše vlastně i Gary Keller ve své knižce The One Thing, a využíváme princip Paretova pravidla. Paretovo pravidlo určitě znáte, italského ekonoma Wilfreda Pareta. On v roce 1906 stanovil vlastně, přišel na to, že 80% pozemků v Itálii vlastní pouze 20% lidí. A vytvořil tím vlastně teorii nerovnoměrného bohatství. Tohleto nerovnoměrný bohatství nemusíme praktikovat jenom v té finanční sféře, ale můžeme přejít i na tu osobní sféru. Můžeme vlastně z toho lehce vydedukovat, že 80% výsledků je tvořeno díky 20% aktivitám. Je možný, že ve vašem obchodě nebo ve vašem podnikání, nebo konkrétně, když budeme u vás, u makléřů, takže 80% vydělaných peněz pochází od 20% nejdůležitějších klientů. A je to určitě dobrý se na tohleto zaměřit a uvědomit si, že mimořádné výsledky jsou vlastně následkem neúměrně menšího počtu činností, než si vlastně většina lidí uvědomuje. Když se na to podíváte, tak ta nerovnoměrnost může být vyjádřena tím procentem 20-80, ale může to být i třeba 90-10, může to být i 65-5. Jde o to, že je to nerovnoměrný. Že tady to úsilí, to správné úsilí, to fokusování se na jednu nejdůležitější věc, může ve vašem podnikání, ve vašem životě vytvořit 80% výsledků. A proto je potřeba ty věci, ty vaše úkoly každý den, každý týden selektovat a snažit se z toho vybrat právě těch 20% věcí, které vás dovedou z 80% k těm výsledkům. A jak už jsem říkal, všechny věci nejsou stejně důležité. Na některých prostě záleží víc. Na některých věcech opravdu záleží o hodně víc. A zkusme si to ukázat tady na tomhletom příkladu. S čím my se setkáme? Setkáváme se každý den s klienty, s informacemi, s nápady. Máme velký seznamy úkolů. Kolem nás je nějaká sféra lidí. Máme každý den nějaké aktivity. Jíme nějaké jídlo, pití. Jsme nějak aktivní na sociálních sítích. Každý den píšeme e-maily.
telefonáty, napadají nás myšlenky, věnujeme se marketingu chvíli tomu, máme nějaký vztahy. A zkuste si na těchto věcech, nebo možná pojďme společně. Zkusme si dát několik kategorií. To bude váš takový úkol. Zkusme se napsat klienti, aktivity, dáme tam e-maily, pište si se mnou, prosím, dáme tam sociální sítě. A co ještě vybereme? Lidé, sociální sítě, myšlenky, možná ještě marketing. Ke každé té kategorii vás napadne mnoho klientů, mnoho vašich klientů. V mém případě to bude paní Valentová, bude to pan Novák, bude to pan Beran atd. Atd. Aktivity, které každý den dělám. Může to být školení, může to být akvizice, můžou to být e-maily, můžou to být telefonáty, e-maily, které každý den píšu. Píšu e-maily současným klientům, píšu e-maily po prohlídkách, jsou e-maily, které jsou akviziční, kdy se někdo ozve a já mu posílám svůj marketingový plán, svoji nabídku, akviziční e-mail. A je to e-mail, kde třeba posílám rezervační smlouvu klientům, kupní smlouvu. Sociální sítě. To Facebook, kde jsem aktivní, je to LinkedIn, je to YouTube a je to Instagram. Marketing. Tady budu mít třeba v mém případě obsahový marketing, video, placená reklama a FB reklama. A teďka podle Paretova pravidla, pokud víme, že náš den je omezený, má 24 hodin, práce věnujeme 8-10 hodin denně, zkusme se společně zamyslet, který z těchto úkolů, který z těchto aktivit, který z těchto klientů, který z těchto e-mailů jsou ve vašem podnikání co nejdůležitější. A pojďme se zkusit to vyfiltrovat těch 20% klientů, 20% aktivit, 20% e-mailů, 20% sociálních sítí a 20% marketingu, kterýmu bychom se měli věnovat, protože tyhle ty aktivity lidi, klienti, e-maily přináší 80% našich výsledků. A já prostě vím, že v mém případě je to třeba paní Valentová. Tohle by mohlo být třeba těch jako 20%. Samozřejmě těch klientů, kdybych tam měl 500, tak vyberu 20%, bude třeba 50 klientů. Aktivity. Co je důležitější v mém případě? Já si myslím, že daleko důležitější v mém případě, v mé pozici, kterou teď zastávám a s ohledem na tu dobu, kterou jsem v realitách, je daleko důležitější pro mě jako školení, vzdělávání, je pro mě důležitá jako akvizice ať už realitních makléřů nebo majitelů, kteří budou chtít prodat nějakou nemovitost. Je to daleko důležitější než telefonáty a e-maily. U e-mailů. Který z těch e-mailů, který každý den posíláme, je ten úplně nejdůležitější? Na kterém tom mailu bychom si měli dát co nejvíc záležet? Pro mě je to bez pochyby jako akviziční e-mail, kde posílám mou marketingovou nabídku, kde toho klienta seznamu s mou službou, kde porovnávám svou službu s konkurencí a ukazuju mu tím e-mailem vlastně, že já jsem pro něj ten nejlepší realitní makléř a že si zasloužím provizi, kterou jsem navrhl. A takhle můžeme jít dál. Facebook je asi daleko důležitější pro mě, pokud je mým cílem nabírat realitní makléře, potažmo určitě i prodávající, tak je důležitější Facebook a YouTube. A vím, že z těchto kanálů já mám nejvíc aktivit.
A já se proto snažím být v těchto věcech velice dobrý, protože vím, že tohle geometrickou řadou narůstá ten úspěch a ten počet shlédnutí nebo ta konverze, těch počet lidí, kteří se ozvou. A dokážu zanedbávat třeba LinkedIn nebo Twitter, tam vůbec nejsem, protože si uvědomuji, že ne na všech věcech záleží nejvíc. Ale já hrozně lpím a snažím se zdokonalit tady ten e-mail akviziční, no možná to není správný slovo. Prostě e-mail, kde lidem posíláte tu marketingovou nabídku. A tenhle ten e-mail já se snažím jako přivádět k dokonalosti, protože tady si myslím, že vzniká ten biznis. V tento okamžik se ten člověk, až to doma otevře a všechno to pročte, podívá se na videa, podívá se na ukázky mé práce, tak v tenhle ten okamžik se podle mě ten člověk rozhodne, jestli využije mě jako realitního makléře a mou službu a dá mi vydělat peníze, anebo využije konkurenci. Tyhle ty další věci bych řekl, že už jsou až poté. Prostě tady se rozhodne, jestli já vydělám nebo nevydělám peníze. Ještě předtím samozřejmě je to o těch marketingových aktivitách, aby ke mně přicházeli správní lidi, to znamená venuji se marketingu, který mi dokáže získat tu konverzi ty správní lidi, kteří chtějí prodat, nebo ty realitní makléře. A zároveň moje přítelkyně před pár dny snažila se vypsat všechny narozeniny mých klientů za 10 let. Dohledali jsme ze všech různých smluv, které mám uložený digitálně nebo offline, tak jsme dohledali přes nějakých jako 500 kontaktů, kupující, prodávající, pronajímatele a tak dál. No a teď, kdybych se chtěl zaměřit na to, že každému klientovi budu přát k narozeninám. Tak abych obhospodařil, dejme tomu 500 mailových adres, 500 datumů, tak asi by proto bylo efektivnější zvolit nějaký email marketing a udělat nějakou automatizaci. Ale tohle jsem dělal už dlouhou dobu a moc to nefungovalo. Ty maily vypadaly do spamu, je to neosobní, už jste se s těmi lidmi dlouho neviděli. Tak jsem si řekl, že se snažím z těch 500 lidí vyfiltrovat 20% lidí, kterými historicky přinesli nejvíc biznesu, potažmo, kteří mají kolem sebe zajímavou sféru vlivu, kteří jsou podnikatelé, kteří jsou úspěšní, kteří mají peníze, kteří mají nemovitosti. A než abych posílal nebo psal za rok 500 SMSek, tak radši napíšu 100 SMSek za rok, nebo udělám 100 perfektních telefonátů, kde těm lidem popřeju osobně. A věřím, že to bude mít daleko lepší výsledky, tady tohleto úsilí, to 20% úsilí těm správným lidem, věřím, že vytvoří 80% těch správných výsledků, než kdybych to dělal automaticky a prakticky věnoval se každému a každému jsem dával stejnou váhu. Protože, jak jsme si říkali, ne na všech věcech záleží stejně. A mně se hrozně líbí přístup Tima Ferrise. Snad znáte Tima Ferrise, napsal výbornou knížku 4-hodinový pracovní týden, 4-hodinový tělo a ještě jednu, taky něco 4-hodinovýho. Je to jeden z nejznámějších světových marketérů. A mně se líbil jeho přístup k učení se cizím jazykům. Když Tim Ferriss radil lidem, jak se co nejefektivněji naučit cizí jazyk za 3 měsíce, můžete si to přečíst v tomto článku, kdy si ho najdete na jeho stránkách, tak on řekl, objevte nebo najděte, a on už to udělal za nás, těch 100 nejpoužívanějších psaných anglických slov a ty se naučte v první řadě. Protože pokud budete umět tyhle ty slova, tak máte daleko větší pravděpodobnost, že si něco v tom cizím jazyce přečtete. A zároveň naučte se i prvních 100 nejčastěji užívaných anglických slov v tom mluveném jazyce a tyhle ty slova si naučte, zažijte si je a zase máte daleko větší pravděpodobnost, že se domluvíte anglicky. Protože vy v těch tisícech, možná desítkách tisíc jako těch nových slovíček, vyfiltrujete pouze těch 20%, který se v ideálním případě objevují v 80% nebo nějakým takovým nerovnoměrným rozložením těch konverzací a psaných textů. A tohle je vlastně to Paretovo pravidlo, který Gary Keller ve své knižce přivádí ještě k větší dokonalosti a nazývá to extrémní Paretovo pravidlo nebo extrémní Paretův princip. A mně se na tom líbí to, že on vlastně
dejme si to na ty klienty. Mám tady 500 klientů a chci z toho, z 500 chci vyfiltrovat 20%. Tak to mi zbyde, mám 500 klientů. Z těch chci udělat podle Paretova pravidla 20%. Zbyde mi 100 klientů. Jenže, který z těch klientů je nejdůležitější? A Gary jde ještě dál a říká, udělejte z těch 20% ještě jednou pravidlo. Jděte ještě jednou dál. Udělejte i z tohohle těch 20%. Doufám, že to píšu správně. A najednou, když uděláte to extrémní Paretovo pravidlo, když uděláte tady 20% z 500, dostanete 100 klientů. A když se zaměříte ještě na to, kdo z nich je opravdu nejdůležitější, kdo z nich mi historicky přinesl největší biznis, komu bych se měl věnovat osobně, komu bych měl já na jeho narozeniny, svátek telefonovat. Je to tady těch 20 klientů, který mi dokážou ten biznis udělat a udělají ho i do budoucna. A ten zbytek klientů, to připomínání se, můžu na někoho delegovat. V ideálním případě na nějaký CRM systém, pokud máte, po případě na svou asistentku. Ale tady u těchto klientů byste se měli nejvíc fokusovat, protože tohle to jsou ti nejdůležitější klienti ve vašem biznise, který vás tím dominovým efektem dokážou dostat k dalším klientům, dokážou vás daleko lépe doporučovat než ti ostatní klienti a vytvoříte si s nima daleko lepší vztah. Není totiž možný, abyste v tom dnu, který je omezený, ať už časem, energií, abyste se vlastně naplno věnovali 500 klientům a za dalších 5 let 1000 klientů možná. Ale dokážete se naplno věnovat a vytvořit nějaký vztahy a nějaký biznis u 20 lidí za rok. Věřím, že jo. A tohle je to extrémní Paretovo pravidlo, které tady popisuje Gary Keller. A on říká vlastně, že bez ohledu na to, s kolika úkoly nebo aktivitami nebo lidmi začnete, tak vždycky můžete ten seznam věcí zúžit na jeden jediný nejdůležitější úkol. Opravdu, vždycky se dokážete dostat k těm 20% nebo k té jedné aktivitě, na které nejvíc záleží. A tou nejdůležitější věcí podle Garyho je vždy pracovat na té nejdůležitější věci. Ještě jednou to zopakuju. Tou nejdůležitější věcí je vždy pracovat na té nejdůležitější věci. O multitaskingu jsem mluvil už minule v tom vysílání osobní produktivita a efektivita práce. Tak já bych tohleto téma přeskočil, ale samozřejmě pokud vy budete chtít jít víc do hloubky, tak doporučuji koupit si tuhletu knížku. Je to jak v češtině, tak v angličtině, stojí to pár stovek a můžete se na to téma víc dozvědět. A já tohleto teda s dovolením přeskočím. A zaměřím se na tu třetí lež, a kterou je disciplinovaný život. Mnoho z nás si totiž myslíme, že úspěch, aby jsme byli úspěšní, tak musíme být disciplinovaní. Být disciplinovaní na plný úvazek. Ale Gary říká, že úspěch je rychlej závod. Že je to sprint, při kterém je disciplína potřeba jen tak dlouho, dokud si nevybudujete návyk. Gary říká, že dělejte to dostatečně dlouho a stane se z toho rutina, stane se z toho návyk. Ať už se bavíme o vstávání, ať už se bavíme o čištění zubů, ať už se bavíme o tom, že někde někoho pozdravíme, ať už se bavíme o tom, že jsme zvyklí dělat nějakou akvizici a možná v dnešním světě udělat si v ideálním případě návyk z přispívání na sociálních sítích. Mnoho makléřů mi říká, že nezvládá pravidelně dávat nějaký obsah na sociální sítě. Že na to zapomíná, že neví, co tam dát. Ale je to o jedné jediné věci. Dělejte tu činnost tak dlouho, dokud si z toho nevybrujete návyk. Protože v okamžiku, kdy se z té činnosti vybrujete návyk, tak vám stačí daleko méně energie. Kolik energie potřebujete na to, když ráno vstanete, abyste si udělali kafe? Abyste si vyčistili zuby, abyste si dali sprchu, abyste se hezky oblíkli, abyste venku někoho pozdravili.
Už je to jakýsi automatizovaný návyk, už je to nějaká rutina a vůbec nepřemýšlíme o tom, že jsme se to někdy ze začátku učili. Že nám to někdo musel ukázat, jak to máme správně udělat. Že nám někdo na začátku musel říct, co máme dávat na ten Facebook. Už je z toho pro nás taková rutina, že prostě jdeme po ulici, napadne nás něco, dáme to na Facebook a tvoříme si nějakou sféru vlivu a budujeme nějakou svou značku v tom online prostředí. Už je to pro nás rutina. Takže pro úspěch je důležitější dělat jednu správnou věc, než dělat všechno správně. Opravdu nepotřebujete být disciplinovaní, abyste dosáhli úspěchu. Ve skutečnosti potřebujete k úspěchu méně disciplíny, podle Garyho, než si myslíte. Pro úspěch je důležitější dělat jednu správnou věc, než dělat všechno správně. A chtěl bych to ukázat ještě na příkladu amerického plavce Michaela Phelpse. Věřím, že ho všichni znáte. Pokud ne, tak Michael Phelps je nejúspěšnější olympijský sportovec historicky. Nikdo jiný nezískal 28 olympijských medailí. Z toho 23 zlatých olympijských medailí. To je opravdu jako neskutečný. A Gary píše ve své knížce, že vlastně Michael Phelps od 14 let mu zjistili poruchu ADHD, poruchu pozornosti. Byl prostě hyperaktivní. A vlastně měl i problém při tréninku, měl problém se soustředit ve škole a on veškerou svou pozornost nebo svou energii, tu hyperaktivitu věnoval do toho, že bude trénovat víc než ostatní. Že tu energii, kterou má navíc, tu hyperaktivitu, hyperenergii, věnuje do trénování. A od 14 let trénoval každý den. Ostatní plavci trénovali pouze 6x týdně. On trénoval každý den a každý den kolem 5-6 hodin. A díky tomu, že trénoval o den víc než všichni ostatní, tak vlastně za jeden jediný rok měl o 52 tréninků víc. 52 tréninků víc krát 5 hodin měl o 250 hodin naplavených víc. A tohleto je určitě jedna z věcí, proč dokázal uspět a proč doteď drží několik světových rekordů. Neříkám, že je to jediná věc. O sportu určitě ne. Možná v podnikání by to byla. Ta aktivita, tou aktivitou jste schopni přebít všechny ostatní. Ve sportu jste samozřejmě limitovaní a máte nějaký predispozice fyziologický a fyzický, což Michael Phelps určitě měl. Ale vemte si, že on veškerou svou aktivitu fokusoval do jedné jediné činnosti, do toho, že bude víc a víc trénovat. A díky tomu, že nejenom díky tomu, že víc trénoval, tak má úspěchy, který má. A z toho nového návyku, z té nové činnosti, kterou se rozhodnete ve svém podnikání nově dělat, ať už to bude, že každý den budete přispívat na sociální sítě, ať už to bude, že vylepšíte svou e-mailovou komunikaci, ať už to bude to, že se zaměříte víc na svůj marketing, ať už to bude to, že začnete točit videa, ať už to bude to, že vystoupíte, jak říká Marian Línek, z té své komfortní zóny a něco nového se naučíte. Tak věřte mi, že z začátku budete potřebovat hodně disciplíny. Ale tu disciplínu nepotřebujete konstantně celou dobu. Vám stačí překonat jakýsi bod zlomu. A Gary mluví o tom, že bod zlomu přichází někde nějaký 66. den. To znamená, tady někde po 2 měsících se to láme a z té nové činnosti se stává zvyk. Stává se rutina. Stává se něco, že už je to tak zautomatizovaný, že o tom ani nepřemýšlíte. Stejně jako já, když vezmu tady kameru a zapneme to natáčení, tak já prostě začnu mluvit a nějak už o tom nepřemýšlím. Ale začátky byly těžký. Teď už je to pro mě rutina. Stejně tak je pro mě rutina poradit někomu v oblasti investování, nějakému začátečníkovi, říct mu svůj názor. Stejně tak je pro mě vlastně už určitým způsobem rutina prodat nemovitost, protože je to seznam jednotlivých věcí, který mám za těch 10 let tak zažitý, že je dokážu prostě vyjmenovat a věřím tomu, že i správně udělat, i kdybyste mě zbudili o půlnoci večer. Protože jsem si z těch nových věcí, z těch nových informací, které jsem jako mladý kluk neznal, tak jsem si z toho udělal rutinu, udělal jsem si z toho návyk. A je pro mě jako běžná věc, že nabízím profesionální realitní službu, jejich součástí je marketing, placená reklama, videoprohlídka, webové stránky, je tam nějaký osobní přístup. A
Je teda potřeba si z těch věcí, v ideálním případě i z těch věcí, které nemáte rádi, ale z těch nejdůležitějších věcí, které pak udělají 80% vašich výsledků, tak je potřeba si z toho vytvořit návyk, rutinu, tak, aby vás to už do budoucna nestálo mnoho disciplíny a mnoho energie a dělali jste ty věci automaticky. Čtvrtá lež, o které Gary Keller hovoří, je takzvaný vyrovnaný život. Snaha dosáhnout, vybalancovat to podnikání s tím osobním životem. Dělat na 50 tohle procent a na 50 tohleto. A jeden citát, pravdou je, že rovnováha je blábol. Je to nedosažitelný sen, hon za rovnováhou mezi prací a životem, jak jsme zvyklí o ní uvažovat, je neúspěšný koncept. A Gary to vlastně ukazuje tady, kdy my se snažíme věnovat oběma věcem stejnou, jak to říct, stejný čas, stejnou energii, ale on říká, že pokud se dvěma věcem věnujeme stejnou energii a snažíme se přeskakovat a přebíhat, že v ničem nejsme úplně úspěšní, že nic nám úplně nefunguje. Chvíli se snažíme být výborný manžel, chvíli se snažíme být výborný realitní makléř, ale vlastně vždycky jdeme jako jenom do nějakého průměru. A Gary říká, že bychom se v každé té oblasti měli snažit jít do extrému, protože zázraky a ty věci a ty úspěšné věci a ty nové obchody a ty jako super vztahy vznikají až opravdu jako v těch extrémech. Když jste naplno zamilovaní a kdy naplno podnikáte a věnujete tomu jako maximální úsilí. A takhle můžete vlastně přeskakovat v rámci týdnu, v rámci dnů, ale snažit se jít vždycky do extrému v tom podnikatelském životě, dosáhnout úspěchu, pak se rychle vrátit do toho osobního života, na 100% relaxovat, na 100% být se svým partnerem, se svými dětmi, snažit se být prostě ten dokonalej táta, máma v ten okamžik, věnovat tomu maximální úsilí a pak se zase vrátit do té práce, fokusovat se na tu práci v ten daný den nebo v ten daný týden, dosáhnout maximálních úspěchů, prodat co nejvíc nemovitostí, nabrat co nejvíc nemovitostí a pak se zase vrátit do těch extrémů. Je to zajímavý přístup, ale zkuste o tom přemýšlet. Berte to jako nějaký point k zamyšlení, že vlastně ty největší úspěchy vznikají v těch extrémech, to když nejvíc pracujeme, když jsme do toho ponoření, jsme v tom flow, nebo když jsme nejvíc jako zamilovaní, když jsme nejvíc v tom vztahu. A zkuste si třeba přečíst té knižce něco víc, nebo tohleto téma nastudovat. Takže, aby jsme dosáhli mimořádných výsledků, musíme umět určit, na čem nejvíc záleží a věnovat tomu veškerý nutný čas. A to samozřejmě vyžaduje, aby jsme tím pádem extrémně zanedbávali ty věci, na kterých nezáleží. Takže extrémně bychom se měli fokusovat na to, na čem záleží a vykašlat se, pustit z hlavy a nevěnovat se to, na čem vůbec nezáleží. A poslední, pátá velká lež, kterou se tady pokusím vám interpretovat a Gary se ji snaží vyvrátit, je, že to, co je velké, je špatné. Když se řekne, že je něco velkého, tak nějak máme k tomu sporu odpor. Velký znamená, že to nad naše síly. Spoustu lidí v tom vnímáme jako synonyma. Že je to nedosažitelný, že je to nereálný, že je to komplikovaný. Ale Gary říká, že velký nevždy znamená, že je to špatný. Někdy můžete toužit po velké věci, někdy můžete toužit po velkým úspěchu. Ale naopak někdy velký může být špatný, jako třeba velký průšvih. A je to vlastně, na to je jako teorie, je zvaná megafobie, je to takzvaný neracionální strach z velkých věcí. A proto je potřeba, aby jsme se tohoto zbavili a aby jsme podle Garyho začali žít velký život, snít velký sny, nebát se velkých cílů. Protože, jak říká, hranice můžou být jasný na mapě. Tam vidíte, kde něco končí, kde něco začíná. Ale ne v osobním životě. Nikdo z nás nezná skutečný meze svého úspěchu. Nikdo nevíme, kde jako kam až můžeme dojít. Kde až může být naše podnikání. Jak úspěšní realitní makléři může být. Kolik můžeme prodat nemovitostí.
To neznamená, že když váš nadřízený je nejlepší realitní makléř vaší kanceláře a prodal historicky nejvíc 30 nemovitostí, že vy nemůžete být úspěšnější. Kdo říkal, že nedokážeme prodat 50 nemovitostí za měsíc? Kdo říkal, že nedokážeme prodat možná 100 nemovitostí za měsíc? Je to možná o tom, jak k tomu velkému cíli přistoupíte a díky tomu, jak budete přemýšlet. V okamžiku, kdy budeš váš cíl, teď jsem to přehnal, ale jako prodat 50 nemovitostí měsíčně, tak určitě to nebude vaše one-man show, ale budete o tom přemýšlet tak, že potřebujete vytvořit tým. Potřebujete mít strukturu, potřebujete mít správný lidi na správných místech, potřebujete mít dostatek akvizic, supermarketing a pak věřím, že se k těmto velkým věcem dokážete dostat. Ale opravdu nikdo neznáme své hranice a nebojte se mít velké myšlenky, mít velké plány, velké cíle, velké vize, velké sny, protože jen díky tomu, že budeme myslet, jak říká Donald Trump, think big, tak dokážeme dosáhnout opravdu jako velkého úspěchu. A když se podíváme na ty velké cíle, tak pro dosažení mimořádných výsledků je důležitý podle Garyho klást si velký cíle, protože úspěch vyžaduje podle něj činy a činy vyžadují přemýšlení. V okamžiku, kdy budeme si klást malý cíle, tak budeme přemýšlet malým a budeme dělat malý činy a ty malý činy nás dovedou k malým výsledkům. V okamžiku, kdy se naučíme přemýšlet ve velkým, kdy si řekneme, hele, a proč bych nemohl být ten nejúspěšnější realitní makléř v mém městě? Proč bych nedokázal být lepší než tamten? Proč bych nedokázal mít k sobě 5-10 schopných realitních makléřů a vytvořit nějaký tým lidí a stát se nejlepší realitní kanceláří v našem městě? Proč bych nedokázal být nejlepší realitní makléř? Proč by se to nemělo podařit? Kdo říkal, že se to nepodaří? V okamžiku, kdy si budete dát velký cíle, a já si sám jsem zvyklý, vlastně už ze sportu si dávám velký cíle, vždycky jsem snil o tom, že budu nejlepší v republice, že budu nejlepší v Evropě, že se dostanu nějaký velký závody. Ono se to nepodařilo, ale díky těm velkým cílům a velkému myšlení jsem došel hodně vysoko. A stejně se snažím přemýšlet i v realitách. Já mám vždycky velký cíle, asi je nikdy nenaplním, že ty cíle jsou obrovský. Na druhou stranu, ty velký cíle mi umožní, abych myslel velce, abych konal velký činy a určitě mě dovedou k větším výkonům, než kdybych se spokojil s malýma cílema, s malýma myšlenkama a vykonal bych díky tomu malý činy. Takže neváhejte přemýšlet jako ve velkým, nebojte se slova velký, nemějte z toho strach, že něčeho nedosáhnete, že budete neúspěšní, protože jenom to velké myšlení je vlastně jako doména úspěšných lidí, ať už sportovců nebo podnikatelů. A rád bych vám ještě interpretoval úspěšné návyky, tak jak to radí Gary Keller ve své knižce Jedna věc. A on říká, že lidé nerozhodují o své budoucnosti, ale lidé rozhodují o svých návycích a ty návyky pak rozhodují o jejich budoucnosti. Ještě jednou, lidé nerozhodují o své budoucnosti, lidé rozhodují o svých návycích a ty rozhodují o jejich budoucnosti. Omlouvám se, není to citát Garyho Kellera, ale je to z knížky Garyho Kellera. A on vlastně se snaží pokládat vždycky jednu ústřední otázku ve všech oblastech svého života, podnikání. A tohle je podle něj základní návyk, který by si měl každý osvojit. Gary používá, aby dosáhl mimořádných výsledků, tak používá tuhleto otázku. A radí to vlastně i všem realitním makléřům. Co je ta jediná věc, kterou mohu udělat pro mé tělesné zdraví, taková, že když ji udělám, všechno ostatní bude snažší nebo zbytečné? Co je ta jediná věc, kterou mohu udělat pro mé podnikání, taková, že když ji udělám, všechno bude nepodstatné? Pokud nevíte, jak prioritizovat své věci ve svém podnikání, pokud nevíte, co je důležitější, zkuste si, když ráno vstanete, máte milion úkolů, co byste mohli dělat a víte, že chcete se věnovat zrovna vašemu podnikání, vašemu marketingu, akvizici, zkuste si položit otázku, co je ta jediná nejdůležitější věc v tento okamžik, kterou můžu udělat
proto, abych nabíral víc nemovitostí, taková, kterou, když udělám všechno ostatní, bude snažší nebo zbytečné. A z toho všeho vyfiltrujete opravdu tu jednu jedinou věc, na kterou byste se měli zaměřit a kterou byste měli dělat a v ideálním případě si ji i naplánovat do svého kalendáře. Je to o tom, že musíte se naučit plánovat. Když už víte, co je ta jedna jediná věc, která vás dovede k těm úspěchům, k tomu vašemu cíli, tak je pak důležitý, abyste si ty věci dávali do diáře. Typický den průměrného člověka vypadá tak, že tady ta osmina toho jeho času, ta jedna hodina denně, je ta jedna věc, ta nejdůležitější věc, která vede k úspěchu, a zbytek jsou nedůležité věci a to je to všechno ostatní. Úspěšný člověk plánuje tímhletím způsobem. On si uvědomí, co je ta priorita, co je ta nejúspěšnější věc, která ho dovede k úspěchům, k tomu jeho cíli, která mu pomůže naplnit ten jeho plán, ty jeho vize. A tyhle ty věci si dá do svého diáře a nebojí se tam dát klidně 4 hodiny na to, že vykoná tu svou jednu jedinou věc. A důležitý je nenechat se u toho vyrušovat. Pokud chcete nabírat víc nemovitostí, měli byste zapracovat na vaší sféře vlivu, nebo byste se měli naučit dělat perfektní marketing. Pokud chcete zapracovat na vaší sféře vlivu, je to o tom, že musíte aktivně začít oslovat těch správných 20 nebo 1% vašich klientů a začít s nima tvořit nějaký vztahy, pevný vztahy, které vám pomůžou k tomu, abyste se dostávali k více nemovitostem. Nebojte se každý den dát si tohleto do svého diáře jako prioritu a dát si klidně 2 hodiny na to, že budete volat vašim nejdůležitějším kontaktům, ale nebude to hovor o 5 minutách. To by vám stačilo na to 5 minut. Bude to dlouhý hovor, který půjde do hloubky, který si možná naplánujete s tím klientem, kde se budete bavit o všech možných věcech, budete se mu snažit pomoct, nabídnout svou ruku, ať už jako v realitách nebo v něčem, co umíte, a on si toho bude vážit natolik, že vás rád doporučí vaše služby. Takhle já funguju. Já vlastně za doporučení, když klient doporučí mý služby, bývalý klient, který byl se mnou spokojený, doporučí mý služby, tak já vlastně nikdy nikomu, jako není, to primární doporučení vychází z toho, že ty lidi mi věří, že i jejich kamarádům nabídnu dobrou službu. Nevychází to z toho, že bych je motivoval penězi. Já se těm lidem vždy snažím nabídnout nějakou částku, ale oni říkají, pane Tesárku, my opravdu nic nechceme, udělejte pro toho člověka tak dobrou práci, kterou jste udělal pro nás a my budeme spokojeni. Takže nebojte se ty věci dát do svého diáře a dát si tam třeba 4 hodiny a zaměřit se jenom na tu jednu konkrétní věc a začít ji vykonávat. Protože pokud ta jedna jediná věc je ta věc, která vás dovede k vašemu cíli, která vám vydělá nejvíc peněz, která vám přivede nejvíc zákazníků, která vám přivede nejvíc makléřů, tak si pak zaslouží, abyste této věci věnovali tolik času. Totiž jestliže zdrojem neuměrně velkých výsledků je jedna aktivita, musíte jí pak věnovat neuměrné množství času. A to vyžaduje, abyste extrémně zanedbávali ostatní pracovní záležitosti. Prostě jedna jediná věc je v tom vašem diáři nejdůležitější. A Gary doporučuje takzvaný time blocking, abyste se naučili ty věci plánovat, a říká, že na prvním místě si plánujte svůj volný čas, rodinu, hobby, sport. S tím maximálně souzním, já už to dělám několik let, že si plánuju na prvním místě svůj volný čas. Druhá nejdůležitější věc při plánování je, naplánujte si do toho diáře vaši jednu nejdůležitější věc, která vás dovede k těm výsledkům, k těm úspěchům. A třetí věc při time blockingu, při plánování je, dejte si tam třeba v sobotu nebo v neděli čas na plánování. Dejte si třeba 30 minut na to, že se zamyslíte. Řeknete si, co jsou moje priority pro tento týden, co jsou moje priority pro tento měsíc. A dejte si pevně stanovený čas, kdy budete plánovat, kdy si sami naplánujete diář. Podle mě totiž jsou jenom 2 možnosti. Buď vy jste pánem svýho času, vy si plánujete své aktivity a vy lidem říkáte, kdy máte čas, podle toho, kdy děláte ty vaše nejdůležitější věci, nebo někdo jiný plánuje váš čas. A podle mě lepší varianta je být pánem svýho času, plánovat si svůj čas a lidem říkat, mám čas tehdy a tehdy, než si nechat od někoho jiného plánovat čas.
že pak se dostanete do toho stavu, že lidi plánují váš čas, lidi, vy těm lidem pomáháte plnit jejich úkoly, jejich velké věci, jejich sny, jejich vize, jejich úspěch, ale zapomínáte tím na sebe, na své úspěchy, na své plány. A cílem je samozřejmě, abyste každý den si odškrtli tu vaši velkou věc, ten velký cíl, který vás dovede, nebo ten velký úkol, který vás dovede k tomu úspěchu. A cílem je samozřejmě nepřerušit ten řetěz. Píše vlastně o tom i Petr Ludwig ve své knížce Konec prokrastinace, kdy říká, abyste zůstávali motivovaní, zkuste nepřerušit tenhle ten řetěz. A v ideálním případě přizvěte do téhleté jako hry ještě nějakého vašeho kamaráda, obchodního partnera, makléře a dejte si třeba každý den, že budete pracovat na svém marketingu. Dejte si každý den, že napíšete 30 dopisů, pokud je to pro vaše podnikání důležitý. Dejte si každý den, že zavoláte 5 nejdůležitějším lidem. A vaším cílem bylo, abyste co nejdéle dokázali mít tenhleten nepřerušený řetěz a odškrtávat si ty vaše jedny věci, které vás dovedou k těm úspěchům. Existuje proto super aplikace do iPhoneu, mám pocit, že i Android, jmenuje se Buzzer Lístek. Pokud chcete, plánujte si to tak, Buzzer Lístek já sám ji používám. Na závěr ještě, lidé nerozhodují o své budoucnosti, lidé rozhodují o svých návycích a ty rozhodují o jejich budoucnosti. Snažte se tedy říct si, co jsou ty vaše návyky, nebo takhle, snažte se prioritizovat ty věci, vytvořte si nové aktivity a snažte se z těch nových aktivit udělat návyky, rutinní činnosti, aby vás to vykonávání nestálo tolik energie jako na začátku, ale potom, co se to stane návyk, tak to bude tak jednoduchý jako pozdravení, jako vyčištění ráno zubů, jako to, že když jdete do kanceláře, máte být hezky oblečení. To už se pak stává návyk. Tohle tedy bylo, řekl bych, něco málo z této zajímavé knížky The One Thing, nebo v českém překladu Jediná věc. Já vám moc děkuju za pozornost. Možná těch myšlenek tam bylo hodně. Možná jsem něco nedokázal tak dobře interpretovat jako autor nebo spoluautor této knížky. Takže doporučuji, přečtěte si tuhletu knížku, pokud vám to celý dávalo smysl. No a zároveň bych ještě rád zmínil něco o naší společnosti nebo o nové společnosti, ve které jsem se rozhodl tento rok pracovat. Po dlouhých letech jsem změnil barvu dresu a je to společnost Keller Williams Czech Republic. Je to vlastně zahraniční franšíza Keller Williams Realty. Tahle ta společnost působí na 5 kontinentech. Aktuálně, pokud se nepletu, má víc než 180 tisíc realitních makléřů. A vlastně spoluzakladatel je Gary Keller, autor těchto knížek, milionový realitní makléř, milionový investor, Shift a zároveň i jedna věc, o které byla dnešní přednáška. A pokud vám tohleto dává smysl a pokud chcete být součástí mého, respektive našeho nového týmu, který v této společnosti tvoříme, pokud chcete být i vy makléři, kteří jsou úspěšní, kteří nabízí realitní službu, o kterou je zájem, pokud chcete naučit, jak si říkat o co nejvyšší provizi a pokud chcete se něco ode mě, potažmo s informací, které máme k dispozici, díky Keller Williams Academy něco dozvědět a zdokonalit svoje realitní podnikání, zdokonalit svoje skills, realizovat víc obchodů. Věřím, že dokážete realizovat i víc obchodů, protože je to o těch informacích, je to o těch možnostech, je to o tom marketingu, který se já tady snažím formou těchto školení a dalších školení a i nějakých jako vlastně osobních schůzek s makléři dělat, tak věřím, že i víc nemovitostí můžete prodávat. Takže budu rád, když mě kontaktujete nebo někoho z mých kolegů, když si dáme do budoucna nějakou osobní schůzku, popřípadně nějaký videohovor a budu se těšit, že třeba i vy se stanete úspěšnými realitními makléři a budete součástí našeho týmu Keller Williams Czech Republic. Ještě jednou děkuju a uvidíme se zase příští úterý v 9:30 u 7. live školení. Mějte se hezky.
Zdravím vás, tady Martin Tesárek. Děkuju, že jste se dodívali až do konce tohoto videa. Pokud jste realitní makléř a chcete se dozvědět, jak získat víc zákazníků z internetu a ze sociálních sítí, podívejte se na tohle video vpravo nahoře. Pokud vás zajímá prodej nebo pronájem nemovitosti kdekoliv v České republice, zavolejte mi a nebo se podívejte na video vpravo dole. A nezapomeňte dát like pod tohle video a přihlásit se k odběru mého YouTube kanálu.